doma volno, tak jsme si řekli, že bychom ještě někam vyrazili na výlet, protože už o víkendu začíná sezona, už se pak už moc nikam nedostaneme. A já jsem se teď nachystala, že si musím něco udělat rostla sama. A máme tři typy, kam vyrazíme, buď to bude Ještěd, Hrad Kokořín, anebo nějaký jezírka teď. To nevím, to si myslím, že se ještě dohodneme, všechno je tak okolo hoďky, 15 hoďky 20. A venku je zatím hezky. Myslím, že v autě se asi dozvíme, kam nakonec vyrazíme klasicky, teda i s Teuškem samozřejmě. Tak nakonec jsme do těch skrzkých jezírek a už jdeme tak 3/4 hodky a ještě žádný jezírko jsme nepotkali. Takže to bude ještě fajn, jestli tady vůbec něco bude pro Teuše. Krásná voda, viď? Super, takže můžeme 100% všem doporučit a je to tak hoďku z té vesničku skryje. Takže je to pěkně osvěžující, je tam teď akorát tak vody, takže je to fakt super. Tak už máme něco okolo 7 hodiny a já jdu teď akorát vyzvednout kamarádku a jdeme si sednout na... Budeme oslavit její narozky ještě s kamarádkou, ale ta jedna dorazí později. A nevím, jestli jsem... Jo, tady to sluníčko. Já nevím, jestli jsem všechno říkala o tom... O těch skrzkých jezírkách, ale bylo to tam naprosto úžasný. Bylo tam fakt málo lidí, takže to bylo super a... Určitě bych to teda všem doporučila. Protože tam zaprvé můžete s pejskama, tak to je super. A když tak se to dá nějak vyřešit. Tady mám tu jednu kámošku, takže... Co jsi mu řekla? Tak ahoj, dneska máme neděli a já akorát vyrážím na fotbal. Klasicky nestíhám. Protože jsem si řekla, že udělám milion věcí a nějak na to nezbyl čas, takže jsem se dneska nachystala. K tomu jsem ještě natočila video Get Ready With Me a teď akorát vyrážím. Mám to tak ještě s parkováním tam, takže to bude... Je vedro, přitom je zima. Teda je dusno, přitom je zima, vypadá, že bude pršet, takže mám se budou konce dneska i baťoch, což nemá, nenosím. Abych si vzala deštník a já už musím nastartovat auto, jinak tady umřu. Tak, zatím. Dneska máme tady a já se akorát teď chystám do práce a chtěla jsem vám ukázat jenom, co mám na sobě. Dobrý. Tak mám tady tohle triko s tím vycpaveným ramínkem ze Stradivariuse, podle mě. Pak mám tady ty moje snad druhý nejoblíbenější džíny ze Zary. To jsou ty, taky ty paper, ale jsou to jakoby džinovina, ale má to ten zajímavý pas. A asi akorát si k tomu vezmu nějaký nazouváky. Dneska mi přijde balíček z Asosu, tak vám ho možná pak odpoledne ukážu. A Honza jde dneska Teušovi vyzerávat dort. Jo. To má ve středu na rozky, takže... takže musíme mu, nebo nechala jsem mu upít dort v cukrárně pro psy. Na Žižkově. Já vím. Je to možná trošku moc, ale ten dort nebyl, za prvý nebyl šíleně drahý, jsou nějakých 350 korun. A je to celkově to celý jedlí, takže ten pes to může sníst úplně celý a jsou to tohle první narozeniny, no, takže na první narozky rozhodně bude mít dort.
No nic, já se jdu teď obout a jdu do práce. Doufám, že tenhle týden bude takový zajímavější, protože prostě momentálně je to takový stereotypní. No. To má sice dneska volno, ale to já už mít nemůžu, nebo ne, nemůžu, ale jako nestíhám to v pracovně, protože ve čtvrtek odpoledne odjíždíme s kamarádkama a s Toušem na chatu, takže budu pryč v pátek. A už se moc těším. Dneska oslavili Toušovy narozeniny. Dort mu chutnal, tak to je důležitý. Viď? Teď jsme ještě na procházce a já už doma vařím, no, peču brambory. Pojďte jo, jdeme. A myslím, že tu cukrárnu můžu úplně v klid doporučit. Byla to nějaká puntíková cukrárna na Žižkově a tak výborná. Paní nám doporučila dokonce, že má dneska sníste už jenom půlku místo večeře. A ten si myslím, že se bude volizovat ještě hodně dlouho potom. Jo, ne, tam ne, neprovokuj. Takže pokud máte někdo pejska a chcete mu pořídit nějaký dortík, tak určitě tam. Mají tam i muffiny, jsem koukala, mají tam kostičky. Je to všechno pro pejsky přímo, takže se nemusí člověk vůbec bát, že by tomu, nebo takhle, že by to nemohlo, takže to je úžasný. Víte jo. A ten dort je naprosto, byl naprosto roztomilý, teď už to má jenom půlku, takže už to tak roztomilý není, ale všechno to uvidíte v těch předešlých záběrech. Tento snědl snad do 2 minut, takže Teuši. Tak přeju vám krásnou středu. Jsem zde akorát nachystala do práce a dala jsem si na pusu tady ten. Ultramate Lip Cream od toho Trend It Up. Taková hezká, úplně jak kdyby podzimní barva, ono dneska taky venku jako fouká, je tam docela zima, tak mi to úplně připomnělo teď podzim. Tak jsem si říkala, že si to tak jako doladím. Teď asi už mám hrozný, teda dneska si budu se to večer umýt. A došel mi ten make-up, úplně mi došel. Takže tady tenhle mi vydržel asi půl roku, podle mě. Je tam úplně, vidíte, jak jsem to škrábala, už tam prostě nic není. Takže doufám, že dneska nebo zítra mi dorazí ten novej, protože budu si dnes jinak muset teď líčit korektorem. A to úplně to myslím, že to jako nechce. No. Protože to úplně není ono a přijde mi, že to není. To přežiju. V práci to přežiju. Tak, jdem se oblíct. Jdeme do práce. Dneska máme neděli a já jsem se akorát před chvilkou vrátila od kamarádky, nebo byli jsme s kamarádkama a s Tehušem u kamarádky na chalupě a bylo to tam naprosto boží. Moc jsem toho nenatáčela, spíš tam jsou nějaký záběry, tak to vám však pustím teď. Večer, nebo k večeru a v pátek jsme šli na Prachovské skály, v sobotu jsme si zašli do Jičína a v neděli jsme nějak to tam poklidili, pobalili a jeli jsme zpátky do Prahy. Počástko nám docela vyšlo, jako nebylo to nic úžasného, ale bylo to akorát i na tu Pravčickou, na ty Prachovské skály, ne Pravčickou, na ty Prachovské skály, to bylo takový akorát, že nebylo ani moc vedro, ani moc zima, takže to bylo v pohodě i tady pro toho naša malýho buštíka. A já jsem vám chtěla, protože jsem vám slibovala, nebo říkala jsem o toho
o té zásilce z Asusu. A nakonec jsem vám vlastně nic neukázala, takže jsem vám to chtěla jenom ukázat. A předělala jsem si tady teda to úplně jednoduchý černý triko, ale s dlouhým rukávem, ale je teda úplně naprosto boží. Myslím, že je hrozně jakoby příjemný materiál. Není to nic takového úplně průsvitného. 95% organická bavlna a 5% elastant. A vlastně koupila jsem si ještě i tady to bílý. Koupila jsem si vlastně takový to duo, jak kdyby. Ne, to je triko. Kde to mám na to nic. Pak jsem si koupila ty trendík, ty cyklistické šortky, ty bike shorts. Ale musím říct, jsou naprosto pohodlný, teda fakt jako super. Pak jsem si koupila, i když už máme venku skoro podzim, tady ty ťapky jenom. Byly tam v akci, myslím, že mám velikost 37 a jsou teda úžasný. Když vám to takhle ukážu na nožce. Jsou naprosto jakoby příjemný a pohodlný. Snad ještě letos použiju. A pak jsem si koupila tady ty černý šaty, i když si teda těma úplně ještě zatím nejsem jistá. Takže uvidíme, jestli možná budou moc velký, takže ty možná vrátím, ale ještě uvidím, přece to zkusím a pak se uvidí. Tak abych se s váma rozloučila, tak doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu. Popřípadě tady dole na YouTube a uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!